temné noci vyhlížela posádka Boeingu 747 světla runwaye. Viditelnost snižoval hustý déšť. Nevidím dráhu, minuli jsme letiště. Nahoru! Na palubě bylo více než 200 cestujících. Těsně za mnou vyšlehly plameny. Ihned se rozběhlo vyšetřování a vyvstala obvyklá otázka, co bylo příčinou nehody. Myslím, že hlavním viníkem byla nezodpovědnost. Mohlo nás přežít mnohem víc. Jsem o tom pevně přesvědčen. Česká televize uvádí kanadskou dokumentární rekonstrukci z cyklu Letecké katastrofy. Tento příběh je pravdivý. Rekonstrukce se opírá o úřední protokoly a svědectví přímých účastníků. Nezdařené přistání na Guamu. Nimitz Hill na tichomořském ostrově Guam byl za druhé světové války dějištěm prudkých bojů. Nyní tu však vládne mír. Na úbočí této hory se dnes vydávají jenom osamělí noční lovci. Zdejší klid narušuje pouze hukot prolétajících letadel. Leží totiž na trase, po které se piloti civilních strojů přibližují k mezinárodnímu letišti Agana. Na Guam létají pravidelné spoje z celé Asie. 6. srpna 1997, krátce po půlnoci, tam ze Soulu směřoval i let korejských aerolinií číslo 801. Kapitánem byl 42letý Pak Jong-chul. Bývalý vojenský pilot létal na strojích Boeing 747 už 7 let. Před několika měsíci převzal od prezidenta společnosti ocenění za úspěšné zvládnutí výpadku motoru v nízké výšce. Původně měl letět do Spojených arabských emirátů. Kvůli změně v letovém harmonogramu však převzal velení kratšího letu. Na palubě byli většinou turisté, kteří se těšili na prosluněné pláže na mořském pobřeží. Guam je samostatným zámořským územím Spojených států. Je to malý ostrov v Tichém oceánu o rozloze necelých 600 kilometrů čtverečních. A 24letý Sean Berg s přítelkyní Wendy Bantenovou cestovali ze San Diega a svou dovolenou si hodlali patřičně užít. Sean a Wendy vyrazili na Guam hlavně kvůli potápění. Zároveň chtěli navštívit jejího bratra, který tam sloužil u námořnictva jako lékař. Barry Small z Nového Zélandu na ostrově pracoval jako pilot vrtulníku. Čekalo ho dalších 6 měsíců ve službě, ale vracel se nerad. Večer před odletem dostal můj otec infarkt. Musel jsem ho oživovat, než přijela sanitka. Chtěl jsem tu smlouvu zrušit, ale on trval na tom, abych ve své práci pokračoval. Do cíle zbývaly ještě asi 2 hodiny. Poklidný let byl ale náhle narušen. Sledujte rychlost, možná budou problémy. Oznamte cestujícím, ať se připoutají. Dámy a pánové, hovoří první důstojník. I zkušeného letce, jakým byl Barry Small, turbulence zaskočila. Přišlo to úplně z nenadání.
Kdo nebyl připoutaný, ten se sotva udržel na místě. Zavazadla ve schránkách nad hlavami rachotila. A celé letadlo se hrozně otřásalo. Cestující prožili několik dramatických minut. Ale posádka situaci zvládla a na palubě zavládl zase klid. Je to za námi. Můžete to ohlásit. Dámy a pánové, hovoří první důstojník. Právě jsme opustili oblast turbulencí. Některé cestující to však neuklidnilo. Neboj se, už tam brzo budeme. Když dovolíte, dám vám tu tašku nahoru. Letušky uklidily uvolněná zavazadla. A cestující si udělali pohodlí na zbytek letu. Čekal jsem 12 hodin v Soulu. Nemohl jsem se převléknout a začínal jsem nepříjemně vnímat tropické podnebí. Tak jsem si aspoň vyzul boty, protože mě už hrozně bolely nohy. Posádka dostala aktuální předpověď počasí. Nebyla příznivá. V srpnu vrcholí na ostrově Guam období dešťů. A tak tu pršelo skoro celý den. Náhlé přehánky značně snižují viditelnost. V této části světa se vyskytují četné lokální bouřky. Můžou se sformovat kdykoliv během dne, ale velmi rychle zase odezní. Letadla, která se přibližují na přistání, přímo neohrožují. Piloti mají pouze po určitou dobu horší výhled. Krátce po 1 hodině raní navázal let číslo 801 rádiový kontakt s dispečerem na letišti. Středisko Guam, Korean 801. Klesáme z hladiny 410 do 2600. Korean 801, rozumím. Posádka se připravovala na přistání. Po zhruba 6 hodinách nočního letu začali letiště vyhlížet také cestující. Zahlédl jsem světla na Guamu. Poznal jsem je, protože jsem tu cestu absolvoval mnohokrát. Kapitán Boeingu tady v minulosti přistával už 9krát. Tentokrát to však bylo jiné. Na letištích po celém světě využívají elektronický systém, který letadlům pomáhá bezpečně dosednout. Piloti sledují sestupový paprsek, který je navádí k prahu přistávací dráhy. Ale kvůli rozsáhlé rekonstrukci nebyl na Guamu sestupový maják v provozu. Bez něho byl ukazatel sestupové roviny v kokpitu nepoužitelný. Maják na Guamu měl být mimo provoz 2 měsíce. Ale kromě zhoršených podmínek navigace se kapitán potýkal ještě s únavou. Už abychom byli na zemi. Zase nám navýšili letové hodiny. Kdo to má pořád vydržet? Jsem ospalý. Těsně před cílem se jim do cesty postavila hustá oblačnost a déšť. Kapitáne, podmínky jsou hodně špatné. Hustě prší. Unavený kapitán zahájil závěrečné přiblížení k letišti. Byla 1 hodina a 35 minut po půlnoci. Na palubě Boeingu 747 korejských aerolinií bylo 254 osob. Většina ze 237 pasažérů se už těšila na dovolenou v exotických tropech.
Až na ty turbulence probíhala cesta úplně bez problémů. Dostali jsme dobré jídlo, všechno bylo jako obvykle. Viditelnost se opět výrazně zhoršila. Kapitán chtěl mírně pozměnit kurz a vyhnout se husté oblačnosti a dešti. Požádejte o odklon 30 kilometrů doleva. Středisko Guam, Korean 801. Žádáme odklonit 3,0 kilometrů vlevo od sestupové dráhy. Korean 801, rozumím. Změnou kurzu se kapitán snažil získat jasný výhled pro závěrečné přiblížení. Konečně spatřili to, co hledali. To je Guam. Vidím ho. To je dobře. Ještě, že máme meteoradar. Korean Air 801, přistání povoleno, dráha 6 levým okruhem. Sestupový maják mimo provoz. Dispečer upozornil posádku, že systém pro přístrojové navedení na sestupovou rovinu nefunguje. Za stávajících povětrnostních podmínek to nebyla dobrá zpráva. Ale uprostřed přibližovacího manévru se stalo něco zcela nečekaného. Aktivoval se indikátor sestupové roviny. Sestupový maják funguje. Vidíte? Ano. Zdá se, že funguje. Jak je to možné? Posádka byla zmatena, přesto pokračovala v přibližovacím manévru. Podvozek vysunut. Rozumím. Budeme na 14 stech. Kvůli zhoršeným podmínkám musíme držet 1440. Prosím, nastavte to. Nastaveno. V 1 hodinu a 40 minut kontaktoval posádku letový dispečer. Korean 801, přejděte na Agana 118-1. Předal letadlo letištní věži a korejsky se rozloučil. To je od něho opravdu milé. Bylo to naposledy, kdy s posádkou mluvil. Ten chlapík si zřejmě odkroutil vojnu v Koreji. Agana věž, Korean 801. Přistání na dráhu 6 levým okruhem. Korean 801, Agana věž, dráha 6, přistání povoleno. Korean 801, rozumím. Dráha 6 levým okruhem. Klapky 30. Klapky 30. Během klesání letadlo znovu obklopily dešťové mraky. Posádka ztratila letiště z dohledu. Vidíte něco? Dámy a pánové, připravujeme se k přistání na mezinárodním letišti Agana na Guamu. Narovnejte svá sedadla a připoutejte se, prosím. Nastavit 180 metrů. Nastaveno. Letadlo klesalo a posádka očekávala, že každým okamžikem spatří betonovou dráhu. Ale přes clonu deště nebylo nic vidět. Co ten sestupový maják? Stěrače. Pak se v kokpitu ozval strojový hlas. Systém signalizace blízkosti země upozorňoval piloty, že jsou ve výšce 150 metrů. Přistávací dráhu však stále nebylo vidět. Na této trase jsem už letěl mnohokrát. Zhruba 30 sekund před dosednutím jsem se sehnul a chtěl jsem si obout boty. 60. Letadlo už bylo pouhých 60 metrů nad zemí, ale posádka stále neviděla dráhu. Sekundy rychle ubíhaly. Minuli jsme letiště. Nevidím dráhu. Já také ne. Musíme opakovat okruh. Zvedněte to. Nahoru. Klapky.
Nic jsem netušil. Všechno se zdálo být v naprostém pořádku. Brzdili jsme rychleji než obvykle, ale pořád mě nic nevarovalo. Ale pak přišel náraz a letadlo se rozpadlo. Zvednul jsem hlavu. Vzduchem létaly láhve, tašky, věci ze schránek nad námi. Měl jsem pocit, že jsme přistáli na nějakém rozježděném tankodromu. Roztříštěné letadlo se na zalesněném svahu konečně zastavilo. Nevěděl jsem, co mám dělat. Bál jsem se rozepnout bezpečnostní pás. Měl jsem pocit, že visím nad nějakou roklí. Jedenáctiletá Rika Matsudová přežila jako zázrakem bez jediného škrábnutí. Její matka však byla těžce zraněna. Pomoc! Také Barry Small utrpěl zranění. S hrůzou se díval, jak se k němu blíží plameny. Oheň vypukl v přední části a šířil se směrem ke mně. Nouzové osvětlení na podlaze nesvítilo, ale v záři plamenů jsem na cestu viděl dobře. Mnozí z těch, kteří přežili, zůstali uvězněni v kabině. Jejich životy závisely na pomoci zvenčí. Korean Air 801, věž, jak mě slyšíte? Všichni 3 muži v kokpitu zahynuli. Letištní úřady však stále netušili, co se s korejským letadlem stalo. Zraněný Barry Small se prodíral troskami v kabině k východu na zádi. Po chvíli jsem narazil na rozervanou díru v trupu a vyskočil jsem ven. Musel jsem rychle zmizet, ale jediná cesta vedla skrze plameny. Jděte pryč! Běžte pryč! Matka se snažila přesvědčit dceru, aby opustila letadlo. Běž! Utíkej rychle! Běž odsud hned! Slyšíš? Běž! Běž! Musíš jít! Běž! Musíš jít! Utíkej! Běž! Požár se rychle šířil. Zoufalí pasažéři se snažili uniknout. Záchranné týmy o havárii stále nevěděli. Pak zase něco vybuchlo a vyšlehly plameny. Měl jsem popálené ruce.
Rozžhavené hodinky se mi vpalovaly do zápěstí. Byla to dnes nesitelná bolest. Mezitím se řídící letového provozu dozvěděl, že let číslo 801 ještě nepřistál. Středisko Agana, ozval si vám Korean Air? Ne, Povolil jsem mu přistání a nevím, kde teď je. nepřistáli? Ne. Pane bože. Šéf gvamských hasičů Chuck Sanchez se okamžitě vypravil na letiště. Říkal jsem si, kde asi ten Boeing je, na ostrově nebo v moři? Jak máme postupovat? S čím vlastně začít? Byl tam ještě jeden muž, ale ten zmizel v džungli. Otočil jsem se na záda a po loktech, které jsem jediné neměl popálené, jsem se plazil pryč. Barry Small utrpěl vážnou zlomeninu nohy. Se zbytky sil se odvlekl do bezpečí. Mnozí další však takové štěstí neměli. Ležel jsem na zádech a bylo to tam jako na bojišti. Poblíž se ozývaly výbuchy, nad hlavou mi létaly kusy hořících trosek. Dopadaly těsně vedle mě. Slovy se to popsat nedá. Záchranné jednotky se mohly na místo neštěstí dostat jediným způsobem – po příjezdové silnici vinoucí se kolem Nimitz Hill. Hasičským vozům se však do cesty postavila nečekaná překážka. Letadlo při nárazu poškodilo potrubí, které se sesunulo napříč přes vozovku a nedalo se objet. K záchranářům se připojil i guvernér ostrova Karl Gutierrez. 7. družstvo, odkliďte překážku. Vy ostatní pojďte za mnou. Prodírali jsme se k místu neštěstí. Už jsme byli asi 150 metrů nad ním. Nařídil jsem rozsvítit všechny baterky, které jsme měli. Spěchali jsme po svahu dolů k místu, odkud se ozýval nářek, ale před námi bylo husté křoví. V jednu chvíli jsem se zastavil a řekl jsem mu, pane guvernére, nechte to na nás. Nebude to žádná procházka. Raději byste měl zůstat tady. Nerad bych, abyste se zranil. Tohle je práce pro nás. Ale odmítl to a šel s námi. Mezitím vrak postupně pohlcovaly plameny. Kvůli zlomené noze mohl Barry Small pouze bezmocně přihlížet. Ležel jsem tam celou noc. Ze začátku jsem slyšel zřetelné volání v nějakém cizím jazyce. Pak se k těm lidem přiblížil požár a oni začali křičet. Oheň se nezadržitelně šířil a jednotlivé hlasy postupně umlkaly. Hodinu po nehodě konečně na místo dorazil Sanchezův oddíl. Tam jsme se rozdělili na dvě skupiny. Jedna postupovala od zádi a druhá od přídě. Úkol byl jasný. Pomoct těm, kteří přežili. Guvernér Karl Gutierrez uviděl Riku Matsudovou, která bloudila sama mezi troskami a volala matku.
Neplač, holčičko. Všechno dobře dopadne. Přehodil jsem přes její ramena deku a objal jsem ji. Byla to dojemná chvíle. Ta drobná dívenka tam stála bezbraná uprostřed vší hrůzy. Šéf hasičů Chuck Sanchez objevil v trávě Barryho Smolla. Vezměte si mou bundu. Svlékl si bundu a dal mi ji pod hlavu. Pak přišel a s omluvou si ji zase vzal. Potřeboval ji, když vyprošťoval lidi z hořících trosek. Nařezali jsme větve a použili jsme je jako dlahy. Těm, co přežili, jsme poskytli první pomoc. Ale pro mnohé cestující přišla záchrana příliš pozdě. Sanchez se však nevzdával a vyslal do vraku pátrací tým. Ještě jednou to projděte, začněte vzadu. Pak se z míst, kam jsem je poslal, ozval výbuch. Bylo to strašné. Pro velitele nastaly dlouhé okamžiky úzkosti. Vyslal snad své muže na jistou smrt? Ztratili jsme s nimi kontakt, vysílačka byla hluchá. Nakonec se jeden z nich vynořil z trosek a povídá, jsme všichni, nikdo nechybí. Teprve za úsvitu bylo možné spatřit celé dílo zkázy. Letadlo se zřítilo ze svahu a rozlomilo se na několik velkých kusů. Neštěstí přežilo pouhých 26 lidí. Příbuzní a přátelé zoufale čekali na jakékoliv zprávy. Mnohá těla byla silně ohořelá. Přestože většinu cestujících tvořili Korejci, na palubě bylo také několik Američanů, mezi nimi i Sean Berg a jeho přítelkyně Wendy Bantenová. O tisíce kilometrů dál zastihla zpráva o nehodě Seanovi rodiče. Jeho matka prožívala chvíle úzkosti i naděje. Nevěděli jsme, jestli v tom letadle zůstal, nebo zda neleží v bezvědomí v nějaké místní nemocnici. Chtěli jsme se tam rozjet. Nemohli jsme se zbavit utkvělé představy, že tam leží někde na kopci. Protože Guam je americké území, připadla odpovědnost za vyšetřování nehody Národnímu úřadu pro bezpečnost dopravy. Vedením byl pověřen Greg Feit. Po příjezdu na ostrov se musel vyrovnat nejen s hrůzným obrazem místa neštěstí. To mezitím obklopili příbuzní cestujících, kteří značně stěžovali průzkum celé lokality. Vyšetřovatel musí držet emoce na uzdě. Podobně jako doktor na pohotovosti.
Sledujeme zkázu, jsme svědky ohromné tragédie. Vyslechneme řadu srdcerivných příběhů, zejména když jsou mezi oběťmi děti nebo mladí lidé. Ale my si musíme udržet odstup a zachovat objektivitu. Pokud máme svou práci dělat efektivně, nesmíme podléhat citům. Sešlo se nás tam hodně, přijeli jsme zdaleka. Všichni plakali. Bylo to hrozné. Začali jsme takzvaným zmapováním lokality. Museli jsme si udělat celkovou představu o rozmístění trosek a stanovit, jakým způsobem budeme postupovat. Během předběžné prohlídky Greg Feit zjistil, že velké části letadla zůstaly téměř neporušené. Zdálo se, že piloti měli stroj pod kontrolou až do konce. Dalo by se říct, že řízeně přistáli do lesa. Bohužel to bylo 5 kilometrů od letiště. Vyšetřovatelé nalezli celou řadu předmětů, které přečkaly havárii i následný požár. Byla mezi nimi i mapa, kterou posádka používala během přiblížení. Byla také objevena kapitánova cestovní taška. Uvnitř měl plastové pouzdro na léky. Byly tam i tablety obsahující benzodiazepin. Tato látka se často předepisuje jako sedativum. Léky a vzorky tkání z kapitánova těla byly odeslány k expertize. Přistávací mapa rozšířila rostoucí množství důkazního materiálu. Na základě informací ze zapisovače letových údajů vyšetřovatelé zrekonstruovali dráhu letu. Poměrně nízký úhel sestupu potvrzoval domněnku, že letadlo nasadilo na přistání. Trasa letadla však měla vypadat úplně jinak. Korean 801, přistání povoleno, dráha 6 levým okruhem. Sestupový maják mimo provoz. Korean 801, rozumím, dráha 6 levým okruhem. Posádka věděla, že sestupový maják nefunguje. Znamenalo to, že se kapitán musel aktivněji zapojit do řízení. V takovém případě má pilot zahájit postupné klesání, řekněme ve výšce 600 metrů. Jakmile dosáhne určitého bodu, lokalizovaného palubním měřičem vzdálenosti, zahájí sestup do další předepsané hladiny. Kdyby posádka dodržela tento postup, trasa letu by připomínala schody. Místo toho však letadlo po prvním kroku nasadilo na dlouhé, pomalé klesání. Dodržení předepsané výšky jednotlivých úseků má zásadní význam. Pokud neletíte podle přibližovací mapy, hrozí nebezpečí střetu s překážkou nebo s vysokým terénem. Z trosek letadla byl také vyzvednut hlasový záznamník. Vyšetřovatelé doufali, že jim nahrávka pomůže osvětlit, k čemu v pilotní kabině došlo. Nastavit 180 metrů. Dvakrát vydal kapitán příkaz ke klesání předčasně. Ze záznamu však vyplynuly ještě další indicie. Hlasový záznamník nám poskytl řadu informací. Mezi ty klíčové patřilo zjištění, že posádka byla zřejmě unavená. Jsem ospalý. Byl to čártrový let, takže měli narušený biorytmus. Pravidelně létali během dne. Tentokrát však letěli v noci a vnitřní hodiny jim říkali, že by měli spát, protože venku byla tma. Obtížnou situaci mohla ještě zhoršit sedativa. Výsledky z laboratoře však zněly jasně. Kapitán měl sice léky sebou, ale v jeho těle žádné stopy nalezeny nebyly. Greg Feit se vrátil k nahrávce z kokpitu. Tentokrát se zaměřil na zmínky o sestupové rovině. Sestupový maják funguje. Podívejte se. Ano, vypadá to tak. Jak je to možné?
Palubní inženýr zahlédl, že se ukazatel sestupové roviny pohnul a začal s ostatními probírat, jestli funguje nebo ne. Bylo brzy ráno. Kapitán byl po dlouhém letu unavený. Nečekané oživnutí indikátoru ho mohlo zmást. Z hlasového záznamu je zřejmé, že se na ten přístroj upnul. Ale stále nebylo jasné, proč byl kapitán přesvědčen, že sestupový maják funguje. Veit proto přizval ke spolupráci navigačního experta Nelsona Sponheimera. Dlouho jsem studoval přepis té nahrávky a snažil jsem se určit, kde se z hlediska navigace stala chyba. Proč letadlo přistávalo na špatném místě? Co přimělo posádku, aby se domnívala, že je sestupový maják alespoň částečně v provozu? Sponheimer vyslal na Guam skupinu odborníků. Několikrát přeletěli nad ostrovem, aby zjistili, jestli nemohli přístroje korejského Boeingu ovlivnit rádiové signály z nedaleké vojenské základny. Sestupové přijímače mohou reagovat i na jiné druhy signálů, obzvláště když sestupový maják nevysílá. Pokud se v jeho frekvenčním pásmu vyskytují jiné signály, může dojít k přerušovanému pohybu ukazatele sestupové roviny. Nastavit 180 metrů. Jejich vliv by však nebyl nepřetržitý. Indikátor by ukazoval sestupovou rovinu přerušovaně a pouze v krátkých intervalech. Dospěl jsem k závěru, že parazitní signály z jiných radiostanic, ať už velkých pozemních nebo třeba z osobních vysílaček, nemohly způsobit trvalý pohyb signalizačního indexu. Pokud přístroj indikující sestupovou rovinu nefungoval, proč byl kapitán přesvědčen o opaku? Co ten sestupový maják? Stěrače. Zatímco vyšetřovatelé stále pátrali po příčinách nehody, Barry Small hledal odpověď na otázku, proč hrůznou katastrofu přežil. Těsně před nárazem jsem se sehnul, abych si obul boty. Úplnou náhodou jsem se tak ocitl ve správné bezpečnostní poloze. Barry Small je absolventem leteckého inženýrství a letadlům tedy rozumí. Jsem přesvědčen, že by se v jejich konstrukci měly udělat změny. Podle jeho názoru je do sedadel velmi nevhodně zabudována příčná vzpěra. Pravou nohou jsem prudce narazil do tyče pod sedadlem. Levou mi před úderem uchránilo příruční zavazadlo. Přesto se Smallovi podařilo vstát a vybelhat se ven. Mnozí jiní zůstali uvězněni uvnitř. Malá Rika Matsudová nedosáhla ze sedadla nohama až na podlahu. Při nárazu proto příčnou vzpěru minula a zůstala nezraněna. Běž, uteč, vylez ven, rychle! Její matka však zemřela. Barry Small je také přesvědčen, že se dalo předejít první fázi požáru v kabině. Odhaduje se, že ve stropních schránkách bylo uloženo asi 500 litrů bezcelně nakoupeného tvrdého alkoholu. A to bylo letadlo obsazeno jen polovinou pasažérů. Při nárazu se lahve roztříštily a výpary se smísily s kyslíkem unikajícím ze zásobníků. Následky byly osudné. Small proto tvrdí, že požáru bylo možné zabránit. Proč takhle nesmyslně riskovat? Myslel jsem, že nejdůležitějším kritériem letecké dopravy je bezpečnost. A tohle je vážné porušení předpisů. Během rekonvalescence měl Barry Small hodně času na přemýšlení. Po návratu z nemocnice se pokoušel prosadit změny konstrukce sedadel a uskladnění převáženého alkoholu.
Zásadní otázka však stále zůstávala nezodpovězena. Jak se mohl tak zkušený pilot zřítit 5 kilometrů před letištěm? V průběhu vyšetřování vyšlo najevo, že přibližovací mapa, kterou posádka používala, byla 6 měsíců stará. Je tedy možné, že piloti nebyli na přistání náležitě vybaveni. Greg Feit se zaměřil na postupy výcviku v Korean Airlines. Zjistil, že posádka obdržela nedostatečné informace. Piloti Korean Airlines absolvovali výcvikový program, který se týkal pouze letišť vybavených impulzními dálkoměry. Jedná se o elektronické měřící zařízení, které udává vzdálenost letadla od pozemního odpovídače. Poslední z těchto majáků bývá často umístěn na prahu přistávací dráhy, ale na Guamu byl předsunutý o 5 kilometrů před letiště. Kvůli hustému dešti měl kapitán stížený výhled. Nečekaná aktivita sestupového přijímače ho zřejmě zmátla natolik, že použil poslední odpovídač jako vodítko, kterého mělo navést k runwayi. Minuli jsme letiště. Nevidím dráhu. Já také ne, musíme opakovat okruh. Zvedněte to. Nahoru. Klapky. Nasadili na přistání předčasně. Jinými slovy, zahájili sestup o 5 kilometrů dříve. Klesali normálně, ale na nesprávné místo. Kvůli únavě, ale částečně i kvůli výcviku, kterým prošli, zřejmě předpokládali, že jakmile výškoměr klesne na 0, ocitnou se na letišti. Boeing 747 měl v přistávací konfiguraci hmotnost více než 200 tun. Podobně jako zaoceánský parník nedokáže rychle manévrovat. Posádka letu číslo 801 se v hustém dešti spolehla na přístroje. Domnívala se, že míří přímo k přistávací dráze. Když si piloti uvědomili chybu, bylo už pozdě. V dalším průběhu vyšetřování zjistil Greg Feit a jeho kolegové ještě jednu věc. Zařízení, které mělo poskytnout posádce více času na potřebnou reakci, bylo nevhodně nastaveno. A možná právě proto zahynulo na palubě Boeingu 228 lidí. Po 2 letech byla zveřejněna závěrečná zpráva vyšetřovací komise. Za příčiny nehody označila výcvikové metody přepravce a přílišné spoléhání posádky na automatické systémy. Ostrá výtka však také směřovala na adresu Federálního leteckého úřadu, který je odpovědný za leteckou dopravu ve Spojených státech. Kritiku si vysloužil tím, že nechal vyřadit z provozu důležité zařízení, které mohlo letadlo zachránit. Na velkých amerických letištích se běžně používá systém výstrahy při dosažení minimální bezpečné výšky. Na Guamu však letecký úřad zásadně pozměnil způsob jeho fungování. Systém sleduje pomocí radaru blížící se letadla. Pokud klesnou příliš nízko, varuje dispečery a ti upozorní posádku. Na Guamu však zařízení dávalo množství nesprávných údajů. Okolí letiště je hornatý terén a zařízení chytalo mnoho falešných odrazů. Dispečeři proto celý systém přeprogramovali a posunuli hranice sledování dále od letiště. Takže letadla už nebyla monitorována v závěrečné fázi přiblížení, ale ještě vysoko nad oceánem ve vzdálenosti 80 kilometrů.
Osobně bych to nejspíše označil jako nezodpovědnost. Protože ten systém měl sloužit nejenom jako jakási pojistka pro dispečery, ale měl především ochránit bezpečnost letecké dopravy. Osud pasažérů a posádky letu číslo 801 tím byl zpečetěn. Kdyby zařízení fungovalo podle předepsaných pravidel, dalo se nehodě zabránit. Ti dva piloti určitě nechtěli zemřít, oba měli rodinu a těšili se domů. My je z ničeho neobvinujeme. V té situaci se nikdo neocitl záměrně, prostě se to tak stalo. Následující léta přinesla Barrymu Smallovi pocity zklamání. Novozélandský úřad pro civilní letectví sice uznal možné nebezpečí, které představuje alkohol na palubě, ale žádná opatření nepodnikl. Také snaha pozměnit konstrukci sedadel vyzněla na prázdno. Udělal jsem řadu kroků, abych své návrhy prosadil. Ale počáteční zájem příslušných úřadů většinou brzo opadl. A konstruktéři, kteří by to mohli ovlivnit, se tváří jako mrtví brouci. Sean Berg nebyl nikdy oficiálně prohlášen za oběť nehody letu číslo 801. Jeho přítelkyně Wendy Bantenová byla identifikována. Vzorky DNA pouze potvrdily, že v letadle vedle ní seděl neznámý muž bílé rasy. Nikdy jsme nepřestali věřit, že Sean tu havárii přežil. Vždycky, když zazvonil telefon nebo když před domem zastavilo auto a někdo zaklepal na dveře, tak jsme doufali, že se v nich objeví Sean a řekne: ahoj tati, ahoj mami, jsem tady. Barry Small se poprvé setkal s rodiči Seana Berka až po několika letech. Vyprávěl nám, co zažil při mezipřistání v Soulu. Během 12hodinové přestávky bloumal po letišti a přitom uslyšel mladý pár mluvit anglicky. Podle něj byli velmi zamilovaní a velmi šťastní a tak je nechtěl rušit. Seanův otec v sobě hluboký zármutek ponese navždy. Ten smutek mě už nikdy neopustí. Není to ani horší, ani lepší. Je to pořád stejné. Pro většinu lidí je to minulost. Život jde dál. Ale já se toho nezbavím, dokud se s ním znovu neshledám. Také Barry Small se s nešťastnou událostí dodnes vyrovnává jen pomalu a obtížně. Mnoho lidí mi říkalo, že musí existovat nějaký důvod, proč jsem nezemřel. Myslím na to už 12 let. A zároveň mě trápí, že nikdo nereagoval na moje návrhy na zpřísnění pravidel o přepravě alkoholu a na zlepšení konstrukce sedadel. Stále musím myslet na to, že nás tehdy mohlo přežít víc. České znění připravilo Centrum převzatých pořadů. Česká televize 2010.